Zdravím tady Trot, vítám vás u 9. dílu kampaně za Slaneše. Jak můžete vidět, tak jsme zrovna na návštěvě u Korna, kde jsme si půjčili docela solidní žabikuch. Škoda jen, že ho máme dočasně, než se zas vrátíme do nějaké té říše chaosu. Rozhodně nám to ale teď pomůže. No a my si převrátíme tak, protože ještě bychom mohli dát vyznavače. Hele jo. Nahodíme vyznavače, nahodíme tady nějaké kultisty. Dobře, nenahodíme kultisty, bo nemáme na to zdroje, ale velice brzo je získáme. Kde máme druhé vojsko? Jo, druhé vojsko je tu. Dobrá. Tak, něco málo z diplomacie. Rychlá dohoda, neutočit na Marienburg, obchodní věci. Ale víte co? Proč ne? Já tam můžu zkoušet získávat vliv, že jo? A nějaké prachy z toho taky jsou. Pokud se týče vyloženě nomadských frakcí, tak tam je to dost dobře vymyšlené. Protože jejich území nemůžeme chtít. Červivci, hlavně se. Červivci se tady docela dobře rozlézají, neříkám nic. Červivci se tady docela dobře rozlézají. Legie chaosu chce mírovou smlouvu a dostane houby. Respektive nedostane vůbec nic. Proč jdeme jako tady? Koukat se na mlhovinu? Záhada. jo. Tak, tady máme nějaký dialog. Přidat se do války, Loureun, to je tady nějaká ta parta dole. A víš co? Proč ne? Já tam stejně se chci dostat do úskaží na pevnost Hospické hory. Jo, on tady jako na mě zaútočil. Což příslib. Rozpočet a svádění jednotek. Nice. 50%, takže hned tady nahodíme další. A teď, příjmy ze všech budov. Já jsem si myslel, že to budeme potřebovat, jakože brutálně. Ale vypadá to, že jako nejspíš ne, no. Božství, diplomatické vztahy, nákaza Slaneše, všechny provincie, to by nemuselo být úplně špatné. Takže půjdeme tady tímto směrem. Jednak nám to dává silnější armády a tak dále. Tak, statečná porážka, jenže já mám 5000 na svádění, že jo? Proč tyhle jednotky stojí tak šílené věci? Dvanáct nic. Já můžu vzít tebe a tebe, nebo vzít šampiony. Zůstalo mi 1200, což mi je k ničemu. Takže tebe a tebe? A nebo tady mi chybí nějaké. OK. Svést jednotky, Pyrrhovo vítězství. Tady mi to všechno jakože přichcípne, jsem slyšel. To rozhodně ne. Jdeme si vybojovat bitvu. My máme kouzelníky, máme Demon Prince, tady je partička úplně o ničom. Jasně, jsou tady válečníci, ale naše demonetky oběhnou, rozkrájí ten konec. Tohle musí vyjít docela rozumně. Pošleme ukořistěné kopiníky proti jeho splozencům. Zahájit rozmisťování. Tak. No, ale nemáme moc, co spát do čelní linie. Tady je jako lehce všecko tak nějak vychcípané. Ne, máme samozřejmě. Pain and despair.
Samozřejmě máme právě půjčené jednotky, tak toho využijem. Tak, demonetky, nějaké obchvaty. Kouzelnicí Demon Prince. Go, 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 go! Vy zkuste tady naběhnout do těch čoklíků. Je, tady mi zůstali tyhle. No tak nic, jdeme kouzlit. Co tady zase dělá tenhle šešek? Máme miasma a máme kosu. Oni tady všichni mají shieldy, no. To není dobře úplně. Tak. Tady to jsem možná trošku přecenil. Ale já nechci, ať po mě střílej, že jo. Takže my získáme čas. My získáme čas a budeme mít čas. Tak. Čoklíci. Úplně super. To zabijíme, to je hrozné. Tak. Naběhněte dozadu. Už umřel ten? Jo. Dobré, takže DMK je mrtvá. Krása. Hrdinové naběhnou sem, aby s tím něco vymysleli. Kde jsou zase ti? Tady jsou. Tak. Zdrhni. Hej, jak se mohlo stát, že vlastně tady nebojujeme zase, kurník? Tak, vy naběhněte sem. Dobré, už jsme tady dostali kopiníky, což je cool. Tady dostaneme démony. Miasma nic. Tady si tady bonus. Macha na Demon Prince. Zdrhni. Když říkám zdrhni, tak znamená, že zdrhneš. Tak, ti se rozpadaj. Miasmu máme, takže to nahodíme sem. Naběhni. No, šampioni drží, ta šampioni jsou drsní. Ale nevydrží. Tak, ti jsou minus. Vy pojďte sem. Krása. Jo, jenomže teď bych chtěl ty šampiony minimálně zabít, jo. Teď bych chtěl ty šampiony minimálně zabít, protože oni se nám tady vrátí jak Terminátor a to není dobrý systém. Hej, můžeme miasmu, můžeme. Házej, to nás zrychlí, zároveň je to zpomalí, ten Demon Prince může tady jako hodit nějaký charge.
Z jakého důvodu? Ne, oni mi zdrhnou. Teda oni jako zdrhnou a my je nezabijeme. Pačka, teď se otočili? Yes! Ne, zap ho! Dobré. Možná přežili jako oddíl. No, asi jo. Možná přežili jako oddíl, takže mi to budeme muset dořešit. A největší problém je, že jsme si nedoverbovali demonky. Na doplnění stavu. Ale to šlohání armády je strašná blbost. Jako fakt, masakr. Prachy, vyznavači doplnit. 15 vyznavačů, to se přečeme 6 kilo. Mí přijde lepší, no, protože teďko tady je samozřejmě nový full generál, že? Trhací útoky a síla zbraně. To není špatné. Tak, meč krve prolítí, 12, síla útok. Ty máš útok velký, takže tebe můžeme dát sekeru popravčího, protože to tě docela jako nabufuje, neříkám nic. A bleskový úder, to chceme mít 100%. Tak, to tě potřebujeme dorazit. Těsné cože? Dokonce pirhovo. Dobré, no tak nic, tak já to musím mít vybojovat, že? Počkat, ha. Já nemůžu svést? Proč nemůžu svést nikoho? A ona se, oni se mu vrátili ty jednotky, jak to, že se mu vrátili ty jednotky? Do prkna, no nic, no tak... Tak to jdeme vybojovat, máme tady jednu full demonku, to teda nevím, kde jsme sebrali, ale okej. Okay. To vybojujem. Máme magiu. Jediné, co potřebuju, tak si nabít, že jo, spely. Ale oni by na mě neměli útočit, to je jako super. Vezmeme demonky, nebudu brát teďko ty, nebudu brát vůbec... Norskany, jakože na marodery. To je to správné slovo, vezmeme jenom vás. Nevíš, možná jsme na tom tak špatně, že nějaké marodery na vytvrdění linie bychom vzít měli možná, že? Ok, tak tři, jo, sakra. Tak tři tady, znohodíme. Máme všechno tak brutálně rychle, že... bychom měli být v pohodě. Tak, ty máš miasmu, to je dobré, to se nemusí mířit. Na miasmu my tady můžeme vzít a nahodit to na marodery s kopím. My tě nemají šanci dohnat, protože seš prostě na koni. Tak, kolik mají? 4850, řekněme. No, nějaké 5 kilo jim to asi trhlo. Ale důležité, vylákali jsme tady totok. OK. Dobře, tak to vymlátíme postupně. Hej! Stůj! Tak, zkusíme se sem dostat. Bacha? Ty zdrháš, super, ale ty taky musíš. Obraná rychlo, zdrhej. Ne, neříkej mi, že neuteče.
No! Pojď, teď jsme ti tady udělali místo. Yes! No fuj. Počkej, bacha, tady jsou hala party, na to si dávám pozor. Tak. Obklíčte je! Miasma. Tak, super. Můžeš tady na, jako přistát a zčaržnout to? Vždy tady mu dokážu jako stát docela dlouho. Ne, taky jsme moc to. Nevadí, tak znova charge. Vím, teď potřeba snížit tu morálku, ale... Počkej, nevím, tady je nějaký hydrolag jeden. Nebo to je můj? Dobré, nice. Ukončit bitvu, teď už by měli být minus všichni. Já jsem je nikdy nepoužíval, ty šampiony. Ale oni jsou dobří do maroderských armád, že máte prostě dva oddíly šampionů, oni bufují jednotky kolem sebe. A marodeři jsou levní, šampioni drazí a jich málo a ti marodeři je dokážou jako docela dobře to. Docela dobře kryt před zbytečným chcípáním, když oni sami vydrží úplně nehorazně moc. Ale dá se to... Dá se to jako s tím fungovat. Tak, a já se potřebuji dostat sem. A tím pádem potřebujeme verbovat znova jednotky. Nice. Tak, to byla první. Jo, ty máme tady hromadu levů. Takže tady chci předtuchu, ne... Požehnání zlem, přímý skořisti po bitvě, možná. A ne, chceme regeneraci, protože to je, na to vždycky trpíme tady strašným způsobem. Tak to, počkej, jo, ty už máš 13. Využijeme tlačítko. Tak to není zadarmo, já, no, tak to nechci. Já jsem totiž myslel, že si hnedka dáme vyvolávání, ale 3 kola zranění. V podstatě, když chcete respektnout něco, co se vám nepovedlo dobře dát, tak to není zas tak moc. Není to zas tak strašné. Je to relativně docela v pohodě. Takže tady jdu zavřít trhlínu. Yes. Ne, a už tady armáda. Do prkna. Tak tohle jsme nestihli. Musíme blokovat armádu, ať se jako nikam nedostanou a ideálně těch chcípnout. Teď je otázka, jestli to tady dokážu ubránit. Záleží kam půjdou, no. Když půjdou na Černou skálu, tak tam to teoreticky dáme. Věžmuch padne. Hleda, že bychom to doverbovali. Uvidíme, tam zkusíme třeba použít legendární oddíly. Abychom to ubránili. Co tady mám? Jo, můžeme... Můžeme udělat... Kultisty, výborně, a Nkari, ta je zde. Hele, já nemusím jít sem, já můžu jít. Že já se neléčím v tom taborovém postavení. Já mám tak skriplenou tu Nkari přes debuffy od Nrgla, přitom mám, myslím, moje dvě postavy nebo kolik. Že já se v podstatě nedokážu léčit. Tak, jsme lehce zranění, takže zkusíme, jo, zkusíme si těch pár postav do toho, do Mosazná Citadela. Tak. OK, chceme se dostat sem, mrkneme se na další věci. Nkari má, takže vylepšujeme vojáky, tady chceme
Sice ty demony ještě nemáme, ale za chvilku je mít budem. A já se potřebuji dostat tady na tyhle ty vylepšování, protože to je psycho vždycky. V podstatě potřebuju jízdu, ne? Takže potřebuju jednu. Druhou jenom. Jo, takže mi zůstane docela dost bodů, relativně ještě. No a teď je otázka, buď to narvem do kouzel, což by taky asi nemuselo být. Hlavně je tady uhyb, což nám dá další rychlost a obranu. Ale teoreticky bychom mohli... Teoreticky bychom si mohli jako nabufovat slanešácké kouzla, protože tady... Tlustokože, o tom jsme se bavili, maximálně drtivý čelní útok a životy, ale to jsou nejmín důležité věci, takže buď potom pojedeme ještě přístup dokonalosti, abychom zvedli regeneraci, což bychom si asi mohli dát, protože tam je i rozpočet na svádění. Já jsem zase nesváděl jednotky, já to vždycky zapomenu. Když v té bitvě jako za tolik nejde, tak zapomínám svádět jednotky. Tak, tohle, 14. Tady chceme řezavé umonky, fantasmagorie. Velení a nemůže se hýbat, no. Dáme si vyzvědy, to je dobré. Potřebujeme hromadu artefaktů, což mi připomíná, když se mrknem, co bychom si tady mohli dát. Zbroj štěstěny, bič zoufalství. Jo, to je ta kapka, to nepotřebuju. Ty máš tohle. Velitelská hůl, rychlost, svitek vysávání, to bychom možná mohli pospojovat. Jo. Takže sloučíme, uvidíme, co nám tady padne. Talisman, ono zvučí kouzlu, zrovna taká blbost. Nevím, proč tam třeba tyhle ty věci, když to má jenom jednu schopnost, proč to tam nepíšou rovnou. Já mám lektvar odolností a lektvar odolnosti je super. Lektvar síly, zbroj, zbraň, kouzelný předmět. Tady můžeme tohle a lektvar síly sloučit. Obsidiánový magnety, to je zase taková blbost. Talisman, obsidiánový amulet. Velitelská koruna. Kde jsou ty všechny ty talismany? No, kde jsou všechny ty talismany, co dávají jako mínusy v tom? Kamen nevyhnutelnosti není špatný, protože to zapíná plošně debuff. Jako všem obranu to snižuje, což bychom si mohli dát jako kouzelný předmět, ale furt nemáme talisman. No, odolnost vůči před jako talisman. Tady je talisman odolnosti, no tak nahodíme talisman odolnosti, že? Zbroje, to je jasné, tady máme zbroj štěstěny, což jsou ty buffy, zbroj štěstěny, a ty zbroj nemáš, proč nemáš zbroj, ještě mi tam chcípneš. Helma sváru, ale počkej, ale má smysl, jo má smysl, to ti docela bufne. Takže ti nahodíme helmu sváru a nahodíme ti obsidiánovou čepel. To měla Nikari, že? Útok zblízka síla zbraně, to by se ti možná hodilo. Mosazný sekaček, hej, tak ne, tak počkej. Takže tebe hodíme... Ty nemáš velký, jo, takže tady meč krve prolítí dostaneš. A ty budeš mít buffersky, ty budeš mít jako buffy, buffy a debuffy, tebe chceme vždycky nacpat do nějakého... fightu a tam ať vydržíš. A něco málo děláš. Tak, tady. Dosah vabitelce na svedení jednotek, přímý z kořisti po bitvě, úplně krásné. Modla zoufalství, kvílející. Ten kvílející praporec dám pryč, protože ten není zas tak dobrý. Nezlomnost, to taky jako nepotřebuju úplně. Agent. Šance, že se po bitvě podaří ukrást magický předmět. To může mít... No, nemůže. Dobré, takže...
Dáme agent, tady máme nějaké věci. Diplomatické vztahy. Já v podstatě nemám žádné pomocníky pro obyčejné agenty, to je psycho. To jako není úplně dobré. A zařivé šupiny, magické předměty. Tak, co ti můžeme dát? Tady vlastně ani jako nechci ti dávat žádné věci v podstatě. Nkari, tady ti můžeme dát velitelskou hůl a tady... Tady máš jako ty věci v podstatě hotové. Tak, strašáková standarta. Náklad na marodery, to se ti zatím hodí. Jo, to máš dobré. Dáme ti břitvovku, což je super. Tak. Jsme tady nějak pospojovali, nemáme dobré itemy úplně, no. Super, takže chceme se dostat se... Tady ten nemůže nikdo dostat, jakoby rychlejc, to je blbost. Ne, Nurgle je v Kornovi. Tady je Nurgle v Kornovi a on se tam dostane přes ten. On se tam dostane přes zrychlený pochod. Ohohoho. Kurňa, Kugát jeden zatracený. Proč já se tam nedostanu přes rychle nebo nedostane? Já se tam nemohl jsem se tam dostat. On se tam dostat může. Dobré, kde máme Kugata? Já mu vyhlásím radši válku. To je prostě pro sichr. My what gifts do you bring for my Hessian sacks? Inconceivable. Tak, oni mají všecko. Dobré, to nevadí. Karmínová lepka, oni jsou docela daleko. Mají mezi sebou červivce a válčí s červivcema. Tyhle ne. Karmínová taky ne. Dobře, to jsme úplně nevychytali, ale to nevadí, to se poddá časem. Já jsem si jenom Legie Chaosu, já jsem si musel prostě zajistit, že tam ten Kugát nedostane, já jsem si úplně vůbec nevšiml, že tam někde je. Takže vůbec, jako chlape. Nehrozí, nehrozí. Tak. Převrátíme. On na mě totiž nemohl zaútočit, protože byl dost daleko. Dobře, no. Kde se to tady bije? Vezmem prachy. Je u pevnosti osudů. Vládnutí, neudělat nic. Celková přízeň, jo. Zavřít doupata hříchu, to je úplně v klidu. Jo, to bylo tady. Jasně, přišli. Oni přišli z toho. Nevyhnutelná spoura. Můžu si hodit vládnutí plus 20? Vládnutí plus 20. Takže fajn. Tak. Potřebuju to tady celé jako dostat, že? Teď je otázka, co tady chci dál? Chci tady růst? Nebo nechci? Já bych si mohl dát vládnutí a nákazu slanejší, ale to jako na to se můžu vykašlat. Růst. Tady nepotřebuju relativně, protože ty ekonomické baráky jsou
Na tom dobře, plus máme tohle, takže tady to poklikáme takhle. Spoura zatím nebude. Jo, když tak můžeme hodit vládnutí, ale tady nás to... Tady se dostaneme jako zbytečně daleko. Máme nákazu Nurgla, no. Ale tady dolů. Plus se sníží nestabilita. Ok, ok, nějak to vymyslíme. Tak, no a teď je otázka, jestli chceme švihnout a stihnout hlavní bitvu. Ale já musím nejdřív na Kugáta, protože teď zase on blokuje mě, že jo. Počkej, a co kdybychom mu dali mír? Ne, nedaj. Tohle byl profi move jako blázen, ale abychom získali duši, ale teď tady musíme bojovat s Kugátem. Pyrhovo vítězství a mě to tady všecko vychcípá. No, v podstatě mi nevychcípá to za stolik. Tak, vezmeme prachy. Růz, zdejší provincie, šance na rozšíření moru. Aha, krása, no konečně. Absolutní vitalita, pohybový dosah. Tak, to jsou krásné věci, proč ne? Vysoké ztráty pro nás znamenají dobře, takže body zdraví, velení, upířím hrabat. Co? Slaný šudár předán, takže Kugad je jako hodně naštvaný na mě. No blbý je, že já se nemám jak vyléčit. Já bych se, já můžu sem se dostat, aniže tady je strašná spousta previtů. To je to, oni do mě, že jo, oni na mě naběhnou. A zase jsem Kugátovi samozřejmě nesebral. Do prkna, já jsem zase Kugátovi nesebral. Armádu. Tohle mě bude stát strašnou spoustu jednotek. Dobře, no, tak jako už se stalo. Já si tady snad na monitor nalepím nějaký papírek nebo něco. Není možné přece. Takže tady hodíme řezavé ulomky, ať máme nějaké bombardování. No a teď jako můžeme jít s Kornem válčit, ale to bude psycho. To bude psycho, protože jsem hodně rozbitej. Ale tak možná ani ne, oni nemají střelce, takže budou, kromě těch kanonů, takže budu muset nabíhat. No, ale já bych mohl teoreticky se utábořit. A doverbovat si tu armádu, že? Tihle stojí dva tahy jenom. Tihle čtyři. Kolik jenom ještě má? Ještě máme 9 tahů. OK. Zkusíme prostě doverbovat jednotky. Potřebuju mít s čím bojovat. Tady mě fakt štve to léčení, že nemám, no. To se nedá ani nějak bufnout, to je hrozné, prostě musel bych hodit level. Což mě napadlo až teď, že jsem si mohl bufnout léčení, že? Samozřejmě, to je dobré nápady, člověka vždycky napadnou až později. Tak, rozhodné vítězství, takže tohle je jasné. Si to obsadíme. Tady chceme hradby, protože proč ne? Level, 10. Schválně si, když jsem porazil Kugata, jestli mi dá mír. Nedá, ale už se k tomu netváří tak odmítavě. My můžeme odchodovat s Kislevem, nice. Že Kislev ještě žije. I toho žije nějak podezřele hodně. Můžeme s tebou mír, ale já to dělat nebudu, protože... Ty už máš města jenom tady a já se sem dokážu dostat, dokážu tě zmlátit. Můžeme verbovat něco? Můžeme marodéry.
No, tak to je jasný, to si tady pospojujeme pár maroderů, protože proč ne? Není důvod si je nepospojovat a nenaverbovat si nové, že jo? Jo. Tak, výborně. 15 000. Peněz máme fakt hromadu. Tady v pevnosti osudu, to potřebuji začít vyzabírat. Potřebuju tady potom nahodit, za jeden tah můžeme nahodit vládnutí, což je fajn. A můžeme nahodit hlavně růst, což potřebujeme jak sůl, tady to musíme jako vytřískat strašně nahoru. Já jsem šel pro, a ještě jsem pro tu duši šel, protože jinak by jí sehnal Kugat, jako to je masakr. Jo, tady zase nějaká armada. Ale, co to tady, co to vidí oko mé? Co to vidí oko mé? Počkej, já to můžu udělat jinak. Já můžu vzít. No jo, jenže to zase potom neubráním, že jo? Dobré, nic, ty legendární si nechám prostě na obranu. Ty legendární si nechám na obranu. Mně napadlo, že bych si je mohl vzít, no, ale pak bych asi nejspíš přišel o město, moment, ale já můžu vzít některé, to jsem nenaverboval. Protože teď zase jsme docela zranitelní skrz tady ten útok, že jo. Nemůžu! Ještě tak dobré, tady nemůžu naverbovat legendární, protože to není moje území. Jasně. Dobré, takže tím pádem se nic nestalo, odvolávám, co jsem odvolal a slibuju, co jsem slíbil, klasika. No, protože tady je další parta, že? A to se sem dostanu v příští kolo, pokud já ji nezablokuju. Kritický neúspěch, výborně. Takže já potřebuju vzít, tady nestavět, ty prachy mě nevadí. Děláme si zvěstovatelku. A naverbujeme pár dalších jako oddílů, no. To je zase den. Pod útokem na všech frontách. 8000. Prachu máme dost, tak to je jako dobré. Teď záleží, co nás tady napadnou za armády, že? Sakra. Mě to tady všecko vychcípá, ale už jenom no a tohle nechci, aby mu umřelo. Tak jdeme na to. To musí potahat prostě hrdinové, to jako není co, tady není moc co, tohle je v klid, tady, sebral jsem si jednoho Karnosaura, ten má bonus proti velkým, to ostatní musíme držet nějak vzadu. Jako bylo jasný, že nás napadnou, ale že takhle blbě. hlavně, že tam nebudeme mít jakoby na svádění nic, no, to je jako nešťastné. Magie ohně. Vír. To není zrovna dobrý. OK. Takže pokud chceme tohle zachránit, tak to tady nemůže být. Tady musíme dát vás. To musí potahat. Ale to by mohlo být. Musíme tady dát demonky. Protože demonky, Karna a tady vás. Nekary má docela nevýhodu, že holka nelítá jako. By lítala.
charge. Moving. No, musím zase fakt na to zvědavý. Zapni debuffy. Tak, zapneme tohle, tohle, tohle. Dáme to do toho karlíka, zapneme tohle. Já bych potřeboval tebe stáhnout samozřejmě, protože ty jsi tady tak jako blbě, ale... Zkuste zabít toho šamana. Tak. Výborně. Bylo by strašně super. Ten zdrhá, ale ještě se může vrátit. Já vím, že já potřebuju tady toho karníka, což je jediný prostě schopnej. Tak, dobré, zdrhá, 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 nice. A jako je fajn, že má nekary to lečení, no. A já potřebuji dostat vždycky zdrhaj. Dřív než se vrátí. Co ten šamán, kurňa, zab ho. Tak, tady máme nějaké věci, což můžeme nahodit sem. Tady máme demona. Hele, zkuste po něm demon. Co to tady? Jo, tady je Karnosaur ještě. Co on tady nahání? Jo, ty squeaky. Dobré, zap to. Vezmeme demona, ten zkusí zabrat toho Karnosaura. On je tak malej, že se prostě nedá trefit. No, ta hydra se samozřejmě vrátila. Tak, šaman zdrhá, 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 na možná? Karnusau? Jo, on má rampage. Blbá hydra.
Dobré, fuj. A to je tím, že nesvádím jednotky. To je prostě tím, že jo. Ti se samozřejmě vrátí, podle mě, do nich. Tak. Snad by mě mohli nechat na pokoji. Já nevím, jestli se ty armády tady moc hýbají. Nebo jenom zůstávají stát na místě, dokud to. Máme nějaké léčení, 3%. Ty kráso. To vůbec není dobrý. Statečná porážka. No, tak tady s tím budeme bojovat taky, že? To jako nehrozí, že bychom jim to nechali. Proč taky? Jsem si měl nechat o jednu jednotku víc možná. Tady. Kdybych měl o jednu jednotku víc, tak to dám. Potřebujem vymyslet jízdu. A potřebujem, ať nás neoběhnou. Máme solidní věci, máme nějakou magii. Takže to není zase takové jako marné. Moment. Zahájit rozmisťování. My máme... V podstatě my máme geniální armádu pro boj proti velkým, ale tady zase jich jako tolik velkých není. Tak, ty máš miasmu, dobře. Ne? Vy jste vyňací pomalí? Jo, tam bude... Ale dobrý, jestli ona je velká, takže jestli ji dokážeme sejmout, tak jenom dobře, co je to tady? Nechce. Určitě nechceme, ať nám tady naběhnou, že jo, do ničeho. Tak, ale teď to třeba zabít, že? Au. Tak, já potřebuju se tady dostat tím, co jim dostanu do zad. Naběhněte tam a sejměte tu mrchu. Je to prostě furt demon, takže my potřebujeme zabít toho demona. Nenechte se zabít... Oh, bacha! Sakra, že tady do mě teď naběhnou ti dva. Můžeme je zabít? Tak, už se rozpadá. Takže vypadněte a ty tady budeš dělat cycle charge. Prostě. Že tady těch demonetek, no. Tak, jeden cycle charge. Druhý cycle charge.
Aha, ty musíš pryč. Zdrhni. Tak, ti zdrhaj, nice, Psycho Charge. Dáme další miasmu. Počkej, to jsou kopinici, to nechceš. Blbý je, že mi fakt, zdrhá ta pěchota komplet, no. Kdybychom měli pěchotu, jeden oddíl navíc by stačil. Charge! Ale formujte se, kluci. Potřebujeme to sem dostat. Tak, tady se nám zpamatujte. Vy to přibrzděte trošku, máme další, a počkat moment, máme další spell. To můžu vzít a nahodit tady na tebe. Za chvilku budeme mít miasmu. Tak a teďko tady potřebuji postupovat a odstupovat. Tak. Zpátky. Tak, další miasma. A sakra, už mi to zase zdrhá. Hele, vy jste se tady zpamatovali nájs, takže zkuste se tady jako vydržet. Tyjo, ale já teďka mám blbou tu, že jako nedokážu uhnout. Tak, ale teď mám všechny strašně rychlý. Mám už zdrhnout, jasně. Kdybyste to kluci dokázali vydržet, tak by to bylo... tady jsou, ale ještě marodeři, Ale to nevadí, jako jich je tady fakt strašně málo, mrkejte na to. Tak, tímhle s tím je netrapí, máme miasmu. Začneme zpracovávat ty marodery. Bohužel už asi nebudeme mít manu, že? Ok, hoši, vy tady jako, vy musíte jít sem, protože jinak mi zdrhnete a chcípnete, že? Tři. Jo, přesně tady musíte jít, musíme to jít zachránit. Protože to jsou prostě další jednotky, které chceme zachránit. Zkuste odpočinout si trošku, ne, kluci. Bacha. Pojď.
Charles hora do kopce. Kdybychom to dokázali perfektně načasovat. Je, zachcípaj, že? Jo, už se rozpadají. Geniální. Tak, a já potřebuju vzít... Blbý je, že fakt nebudu mít manu. Tak, zdrhej. Já musím vybrat ty oslabené. A sejmout ty oslabené, protože mi to jde... pryč. Já musím vyhitovat ty oslabené, no, ale bohužel já už jsem... Tyjo, všichni jsou strašně utáhaní. Moji taky. Jenže tady tíhle, já nedoženu, že? Oni, nebo jako respektive já před nima nezdrhnu. Když to nezdrhnu, protože to jsou marodeři. Tak, ti tam padaj. Ještě jeden ten spell potřebuju můj. Musíme to tady trošku roz... Ne, nechte se zlákat do fajtu, kucí. Víš? Musíme vypadnout. Jak to tady vypadá? Jo, zdrháme, super. Tak, tyhle demonetky jsou down, teď potřebuji sejmout tady tyhle demonetky. Protože tady morálka je taky pěkně v háji. Nice. Tahle morálka je taky ty, tak. S nima nepotřebujeme fightit, protože proč bych to dělal? Oni se rozpadnou. OK, a teď ještě dorazit ty marodéry, co zdrhny. Tak, krása. Krása. Ta nás jako zachránila ta rychlost, no. Tady nás zachránila ta rychlost, protože kdybychom neměli rychlost, tak nás doženou a rozsekají. S jinou armádou by to moc jako asi nešlo takhle kajtit, protože ne každý má, že jo, tak brutální rychlost na jízdě. Cool! A taky kdyby tady bylo víc marodérů, když zase je pravda, že oni neměli za stolik killů, jo, ale kdyby tady bylo víc marodérů, tak to mohlo být hodně nepříjemný ještě. Každopádně super, s tímhle s tím jsme si poradili. Vojsku léčit nepotřebuju, já tisícovku nepotřebuju, já si radši vezmu vyznavače. Stovka vyznavačů je strašně dobrá. Nová vlastnost, geniální, boj proti odpadlíkům. Slanešu, dar, sídlo obléháno. Jasně. Připraven k výkonu služby. Jasně. Provincie nevyhnutelná vzpoura. Jo, jako tady. Jo. No, tady můžu dát, mohl bych tady dát, ale já nechci, takže to nechám vás tady radši se zbouřit. Tak, geniální. Každopádně, dneska všechno. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.